Zdravíme z Mitalmaru a vítáme vás u historicky druhého rozhovoru, tentokrát s Falon. Tak ahoj Falon. Ahoj. Můžeme se zeptat na začátek, jaké bylo tvé první setkání s Tolkienem? Určitě, a to už je docela dávno. Bylo to kdysi na letním táboře, myslím, že mi bylo asi 14 a lovila jsem tehdy bobříka samotky na nějakých 12 hodin a dostala jsem od vedoucí, abych se nenudila, půjčené 3 knížky, které mě vlastně přivedly k fantastice a byl to vlastně první díl Harryho Pottera, Zaklínač a Hobbit. A co nebo kdo tě přivedli ke středozemské hudební nebo či literární tvorbě? No, tak falešné společenstvo, protože já jsem se přes společnost Tolkiena, když jsem si hledala vlastně všechno možné o Tolkienovi, po tom, co jsem zjistila, že existují knížky Pán prstenů, zhodla jsem je jedním dechem, tak vlastně zjistila, že pořádají něco, jako je oslava Bilbových narozenin. A tak jsem na ní samozřejmě jela a zrovna jsem spala v pokoji, kde spalo falešné společenstvo a každý večer se tam hrály písničky poeťáků, takže já jsem se hned přidala. A byla jsem asi tak nadšená, že mě pozvali na další zpívání a už jsem s nima zůstala. A co považuješ za svůj dosavadní největší úspěch v oblasti hudby, zpěvu a obecně celé tvojí tvorby? No, tak jakoby to je těžké posoudit, ale já myslím, že kdykoliv za mnou někdo přijde a poví, že ta tvorba se ho nějak dotkla hloubš. Takže třeba asi nejhezčí zážitek je, když můj už dnešní kamarád Franta Špaček mě před, asi 5 lety náhodou odlovil na bitvě 5 armád, s tím, že mě poznal podle nějakého vystoupení na YouTube, nebo jak to bylo. A vyprávěl mimo jiné to, že mu vlastně hudba falešného společenstva pomáhá v normálním životě, když se vlastně ta realita obrátí vzhůru nohama, tak ta hudba je to, co mu pomáhá. To bylo moc pěkné. A vzpomínáš na své první veřejné vystoupení? No, vzpomínám. Zpívali jsme tehdy asi na druhém Tolkienkonu s falešným společenstvem, tehdy ještě v tělocvičně na mikrofony písničku Kopretina. Tak jsme zpívali s Danielou. Jedna byla dívka, druhá byla Kopretina. Myslím, že jsem byla ta škodolibější. Co máš na vystoupení nejraději? Co ti to přináší? A vystupuješ ráda? Tak jistě, že vystupuji ráda, protože já se hodně ráda předvádím a využívám možnost předvést všechny své komediální sklony. Byť možná nejsou na první pohled vidět. A je to vlastně taky skvělá příležitost, jak se najednou, když vylezete na to pódium, stanete součástí příběhu. Ten příběh si pak prostě žije svým vlastním životem a vy jste v něm. A věnuješ se i umělecké tvorbě nezaměřené na Tolkiena nebo fantasy? No, věnuji. Mám jak povídky, tak nějaké básně a písně, co jsou mimo Tolkiena. A teďka jsem nedávno vlastně dokončila pohádkovou knížku, kterou chystám k vydání. Takže věnuji i mimo Tolkiena. A Tolkienovské povídky píšeš? Psala jsem, zejména když ještě fungovaly soutěže společenstva Tolkiena o Lahvičku Mirovoru. Takže tam jsem přispívala docela hodně a pravidelně. Plánuješ se zúčastnit gondorského semináčku? No, vzhledem k tomu, že jsem o něm včera večer slyšela poprvé, tak si o něm něco přečtu a pak se uvidí. A čemu se věnuješ v reálu? Jaké máš zaměstnání? No tak zatím stále jsem zaměstnaná z neziskovky. Vlastně píši texty pro japonskou zahradu a pomáhám jim tam organizovat různé akce. A jaké máš koníčky? Tak to bychom tu byli dlouho. Ale hudba, tanec, čaj, larp, šerm, knížky, vlastně téměř sport jakéhokoliv druhu, cestování, jak tady po Čechách, tak v zahraničí. Cestuješ sama nebo ve společnosti? Po České republice cestuji i sama a do zahraničí jsem si většinou našla nějakou cestovacího partnera, aby to bylo veselější. Když jsi byla několikrát v Indii, jaké to tam bylo? A chceš se tam podívat znovu nebo někam dál? Tak o Indii bychom se také mohli bavit dlouho, protože ona má spoustu státečků, asi přes 1000 jazyků a každý ten národ v každé té oblasti je trošičku jiný. Ale tak obecně za to, si to představte, jako kdybyste byli hobiti a opravdu jste najednou
Přijeli do Velinoru. Prostě všechno je úplně jiné a ta atmosféra je hlavně jiná. Myslím, třeba mě osobně v Indii nejvíc okouzlily barvy, protože tam, i kdybyste potkali tu nejchudší ženu vůbec, která se třeba živí zametáním ulic, tak bude oblečená do nádherně barevného sárí a ponese se jako královna. A když jsme u těch larpů, šermů a tanci, na jaké úrovni je ten šerm? Pokračuje v něm ještě? A co larpy? Kdy jsi naposledy na nějakém byla? No, šermovala jsem 7 let a vystupovala jsem s šermem vlastně jak v Čechách, tak v zahraničí. A úroveň vám neřeknu, já jsem se nikdy neúčastnila žádné soutěže, kde by se hodnotila technika šermu, nebo že to byl historický šerm, takže ani žádné jako přehlídky, kde by se hodnotila čistě technika, takže to vám nemůžu říct. Šermovala jsem vlastně mečem, tesákem, štítkem, holí, dýkami, ale teďka mám vlastně už nějakou dobu od šermu pauzu a věnuji se spíš tanci a hudbě. A co se larpu týče, tak loni jsem vlastně nestihla žádný, to jsem vždycky byla jen na konu, nebo jsme třeba nahrávali s Falešným společenstvem, takže to bude asi Krondor 2014. A jak vzniká choreografie na představení Falešného společenstva? Bereš pro ní někde inspiraci, nebo ti to napadne jen tak samo? A je těžké to všechno skorigovat, aby to fungovalo, pokud tady nemáte problémy s místem? No tak ta choreografie vlastně vzniká ve chvíli, kdy už je hotová hudba, v případě text, protože hudba a text je to, co mě inspiruje nejvíc. A jak se věnuje historickým tancům, tak vlastně většinou použijí nějaké kroky základní, které jsou jednoduché z těch historických tanců a pak prostě z toho dělám choreografii, případně ještě s nějakým divadlem. A některé choreografie děláme dohromady, takže nejtěžší na tom je asi zajistit tu míru, aby choreografie byla dostatečně jednoduchá a zároveň zajímavá na koukání a lidé byli ochotní se jí učit. Vrátíme se k fantazii. Jaké knihy z tohoto žánru či filmy máš ráda, kromě Tolkiena? Tak já jsem přečetla kdeco, ale takové mé oblíbené jsou třeba, kromě Sapkovského, Tolkiena, Harryho Pottera, tak série Shannara od Terryho Brookse, po případě nějaké romány od Davida Gemmela, teď asi nevzpomenu na další, Neil Gaiman, samozřejmě Pratchettovky. A jaký máš vztah k filmovým adaptacím Pána prstenů, ale možná hlavně Hobita? Tak Pán prstenů se mi ještě líbil, zejména první díl, který mi nejvíc připomínal knížku. No a u Hobita jsem viděla pouze první díl a pak jsem usoudila, že můj čas je mi vzácnější a můžu ho věnovat něčemu užitečnějšímu, co mě bude víc naplňovat. Máš nějakou oblíbenou postavu z kánonu a je ti nějaká postava podobná? Stylizuješ se do nějaké z nich? Tak nestylizuji se do žádné a jestli je mi podobná, to musí posoudit jiní, ale většinou mám oblíbené takové ty hlavní hrdiny různých příběhů, jako je třeba Thor, Frodo, Glorfindel a podobně. A za jakou rasu se považuješ? Za elfa? No jak jinak. Vzpomínáš si na svůj první autorský počin? Kterou svoji písničku, melodii, text, v případě obojí nebo povídku napsanou máš nejraději? A dokážeš to vlastně z té svojí tvorby vybrat? A je něco, s čím nejsi spokojená? Co bys chtěla možná ještě předělat nebo se od toho držíš dál? Tak vlastně úplně první písnička, včetně hudby a textu, vznikla, když mi bylo nějakých 15, jako úkol do hudebky na Gimplu. My jsme vlastně dostali za úkol stvořit nějakou melodii a já jsem z toho rovnou dělala písničku a napsala jsem k ní text. Takže to bylo vlastně úplně první dílo pro středozemskou hudbu. A která to byla? Andune, pro Númenorské pásmo. A jinak asi neposoudím, kterou z těch písniček mám nejradši, protože každá vlastně působí v jinou dobu nějak jinak. No a to, co se mi nepovedlo, je zavřené v šuplíku, takže o tom se ani nemusíme bavit. A kterou písničku nejraději hraješ? Taky každou chvíli nějakou jinou. A jaká je tvá motivace při skládání písniček? Co nebo kdo tě inspiruje? Jakým způsobem nejvíc tvoříš? No, vlastně ta inspirace je všude kolem
a já tvořím hlavně pro radost. Po případě, když dá Daniela termín, který musí být dodržen, to funguje taky docela dobře. Ale já tvořím většinou tím způsobem, že někde kolem mě už ta písnička létá a buď nejdřív chytím melodii, nebo nejdřív chytím text a potom přijde to druhé. Ale je to spíš, jako kdyby už to bylo kolem a jenom čekalo, až já si toho všimnu, než že bych si sedla a najednou teda začala podle nějaké notové tabulky skládat. A máš oblíbené nějaké jiné středozemské písničky, případně z písní Středozemě nebo odinut? No tak skoro všechny písničky poetického společenstva, falešného společenstva, Fauni mají pěkné písničky, já myslím, že mám ráda skoro všechny. A je nějaký motiv, příběh, který by si chtěla někdy v budoucnu hudebně či textově zpracovat? Já myslím, že nic konkrétního, aspoň co vím, co přijde, po případě na čem se dohodneme, že bude na další rok jako vystoupení falešného společenstva, do toho se určitě pustím. A potom záleží na tom, jaká bude atmosféra, co prožije a podle toho přijdou i písničky. Na minulém TolkienConu byl přídavek po vystoupení sbor menších dětí, kteří zpívali Prší, prší. Funguje to ještě pořád? Tak jestli si zpívají Prší, prší, nevím, pravděpodobně ano, včetně jiných písniček, ale třeba letos na Berenovi a Lúthien se Zuzanka a Markétka Pažoutovi účastnili vystoupení a z toho Zuzanka už zpívala ve sborech, takže funguje, no. Je to tak. A když jsme u toho vystoupení, vlastně k té choreografii, je těžké to všechno skoordinovat? A s jakými problémy se při choreografii nejvíc potýkáš? Málo místa, neochotní lidé, nešikovní lidé? Tak já myslím, že každý je šikovný, akorát záleží, jestli si to vnitřně připustí nebo ne. A většinou to bylo spíš o tom, že jsme neměli dostatek místa. A třeba když já jsem si tančila ty improvizace, tak na zkouškách bylo prostor tak 1,5 na 1,5 m, takže když já jsem se tam roztočila, tak už jsem narážela třeba do kachonu a podobných věcí. Takže čím víc místa na tanec, tím lépe a za to tělocvičnu jsem byla opravdu ráda. A jak probíhají ty historické tance? No tak většinou se oblečete do historického kostýmu, pustí se hudba a vy začnete tančit. Je to podobné nějakým elfím tancům nebo spíš hobitím? Nebo nějaká směska všeho dohromady? Já bych to úplně nepřirovnávala, protože oni jsou to tance lidské, ale samozřejmě mezi tím jsou určitě takové nějaké dupáky, které mohly tančit hobiti a takové dvorské vznešenější tance by se mohly vzdáleně blížit nějakým elfím tancům. Máš prý hodně plánů, co se výroby domácí medoviny, zákusku nebo prodeje indických látek týče. Jak to s nimi vypadá? No tak pro začátek medovinu vyrábím sice mnoho let, ale pouze jako svůj koníček a pro svou spotřebu, po případě pro přátele. Co se indických látek týče, tak to jsem vlastně zkoušela, ale ztroskotaly všechny mé pokusy na tom domluvit se s indickými společnostmi, aby mi odpověděli na mé konkrétní otázky, třeba ohledně cen a množství. Takže to nevyšlo, ale naprosto netuším, kde jste přišli k zákuskům. Daniela povídala. To si s ní popovídám já. A co tvoje dítě? Hodláš z něj vychovat správného tolkienologa? Já myslím, že k Tolkienovi si každý musí tu cestu najít sám. A kdyby ze mě chtěl kdokoliv cokoliv vychovávat, tak beru nohy na ramena. Takže to ani svému děťátku provádět nebudu. Pokud se k Tolkienovi vydá, protože dokud bude malý, tak asi bude jezdit se mnou na nějaké akce a až bude starší, tak se sám rozhodne, jestli ho to baví nebo ne. A máš nějaký cíl nebo sen v umělecké oblasti, kterého bys chtěla dosáhnout? No, těch cílů je spousta. Kromě toho stát se slavnou umělkyní, mít vydaná díla v překladech v různých jazycích. Tak ne, hlavně spíš se dotýkat tou tvorbou lidí a pomáhat i tím. A asi poslední otázka. Máš nějaké motto nebo zprávu, kterou by si chtěla předat dál? Něco, co chceš vzkázat posluchačům tohoto rozhovoru? No, já myslím, že motto na rozloučení je určitě jděte za svými sny a oni se splní. Určitě. Děkujeme moc krát za rozhovor. Hezký den.